No, ona je taky silná. Stavalo se včera do tu poslední mapu, jako je se jedinou. Počet projektilů. To je normálky? Jaký normálky? Blice Krenga. A mohl bys rád víc čempů, nějaký update. Level 3 je dost solidní. Rukavice víru. Či samostříl, samostřílos. Na Middle East? Tam je 200 ping, to je škoda, kam jsem to zkusit na ten Middle East, kurva. To mě sereš na tak vysoký ping. Škoda, že tam není menší ping. Tak to je jak, kámo, to je jak NA ping. Třeba to fixnou? To nemůžu fixnout, kámo. To není jako jaký bug jebe ti. Že jsi brain dead? Tak to je prostě, že to je daleko ten server. Ten celý zabugovaný? Fakt? Tak možná to fixnou, no. Ne, nakonec se lát. A odehraješ hru a dostaneš dva skiny. Co? Real nebo fake? A můžeš se patrat se odpátky ten účet? Tak je to tu pár nů. To je asi říkám, jak je ten Worlds, že jo, event. Má nějakou spolupráci možná. Těžko říct. Je ještě bomby, docela dobrý, kámo, zbraně mám. A docela dobrý evolvy. Potřebuji ale ještě zdrchnění schopností, instantně. Legit baity. Nějaký to, jaký by to všechno nějaký sus. Jo, information. Jaký by tomu úplně, nedal bych tomu kámo za to ruku do ohně. Měl bych to zkusit, kámo. Dlouhý dosah. Za každý dvě bodů zrychlení získáš 1% rychlosti pohybu. Zdárný nepřátelům. Způsobuje 30% větší poškození. Bylo to první. Jsem dost na range. Počet projektilů. Počet projektilů. Jak je bylo tohle? Jako na tom hardu, i ty minibosové jsou docela hard. Čau, Jenisi. To je to nebyl Jenisi, právě si prošvil, kámo, jak který se zabalil. Típku. To bylo OP. Kartičko, spoď. Počet projektů. Bombu tady nechám, kámo, se bude hodit. Ježíš, taková jebka mi padla, co mám jako kurva vzít. Poškodil jsem se na kritik. To už mám, já mám asi reroll. Ne tohle, kámo, reálně. To mám taky na abilities. Takhle, ale musím podat abilities, protože mám tři spely na to. Skorčen, vidím, že nespíš zanec, čekáš, že budeš off. To víš, ale nový mod, volku, sám mi to chytlo. Bomba ti zmizí, fakt? Ty piče. Na tom modu může vůbec bavit. Já nevím, mě bavit takovýhle hry, kde jakoby musí přežít
do určitý minuty a musíš tady jakoby levelovat. Však já jsem odehrál i Vampire Story, že jo, celý. Jen na ten nejtěžší mod. Jsem maličkej, tak to je v píči, já tak nemůžu projít, ne, podle mě. Kde se to dělat díru, juč. To se baví, víš, pak jakoby chcípneš, ale jakoby sbírá si goldy, takže tak upgradeneš a do dalšího pěstu silnější. To mě docela jako baví ty hry. Aha! Píčo, jak jsem to protancoval. Ty píčo! Dobrý! A je to tady. A poškození? Ty píčo, sleduj to. Kolik goldu? Mám 660, tak schválně. Vů blaster chci vymaxovat. Já mám potřebu ten ability, prosím. Oprc 0,4? Ty blázne. No dáme to kamo 400 goldů. First time cheddar. Poškoda, že tady třeba nemáš lifesteal. A to by byla samozřejmě broken. Tak já mám docela problémy, já mám potřebuji evolnout zbraň, ale instantně, kamaráde, instantně. Mám level 5, mňau, mňau. Ale potřebuji zrychlení schopností, plus. Je to možné, nebo není? Jako dobrý, co jsem mu dal. Tukor to tady nechám, potřebuji zrychlení schopností, prosím. Adelka je tady, ahoj Adelko. Píč, já nebudu rolovat, ale fakt to potřebuju, kámo, prosím. Jsem level 19, kurva. Všichni zabití nepřátelé, oh, goldy. Tady si vzpomnou ženy, to je jasný, kámo, tady jich je poženaně. Reálně, já si jakoby ani nemůžu stěžovat, kámo, tady mám hodně holek. A to, že jsem primárně League of Legends tvůrce. Tak tady, kamaráde. Ostatní lolsty by mohli pouze a jen závidět. Když je tam jiná, sleduj to. Na začátku nesmí dneska je tady bylo na začátku třeba 15. Už asi se to je rekord. Ty píčo, co to je kurva? Hej, če mě prostě nepadne ten ability, já jsem prostě v píči. Já to lidi projedu. Já se nic dělat. Já zkusím prostě reroll, no. To je v píči. Já to taky potřebuji zrychlení schopností. Já nemám rád tady legit reroll, kámo, na to? A jestli se mi to ani tak nepadne, tak jsem prostě vajzl. Ty píčo, prosím, kámo! Jako ono, jak já tam budu mít jakoby míň a míň možností, tak pak mi to padne, že jo? Já ten umí úkol, rychle musím. Nebo mi tam padne armor, health a health regen, pak dám reno a padne mi to úplně to stejný, klasik. A teď už mám jako hodně velký problémy, kamaráde. Ajajaj, do prdele. Závod do cíle, no pojď. Bomba. Tak to si dáš, prdel. Dobré. No pojď, zrychlené tempo. Za každý 2 bodů zrychlení získáš 1% rychlost pohybu. 2 bodů zrychlení. Co to kurva? Za každý 2 bodů zrychlení. Jakože ability, jestli jo?
damage okolní, to není moc dobrý, protože já jsem na range, že jo. No prosím, já potřebuji ten ability, jsem brdaný, já tam mám už dva upgrady, prosím, kurva! To je prostě píč, teďka prostě to, že si vyhrou nebo ne, záleží na tom, jestli dostanu ten upgrade. To je tak smutný, kurva. GG! GG! To je prostě v píči! Bože, to je tak skurveně unlucky, kámo, ale to je tak skurveně unlucky prostě. To se ani nevím, to se ani nedokážu přes kam, jak to je unlucky legit. Kurvy. Já mám prostě tři karty, no, ale nemůžu s nima udělat nic, nemůžu s nima udělat nic! To taky budu mít na max, ale nemůžu to upgradenout. Mám ještě jeden slot, já vím, no, ale to je jaká šance, že mi to padne, víš co? Přebereš ty karty, protože ještě třeba Evolve. Který taky nemůžu mít, protože nemám ability test. Dostal sbírání, super. Já se poseru! Ale jako žiju hodně dlouho, kamarád, protože to je hard mod. Protože to je hard mod a nemám žádnou evolutivou zbraň, tak se držím jak svině. Přežijí v kruhu. No, tak to mě poser. No, tady nejsou enemy, tak dobrý. Jsem utekl, kámo, jsem to speedrunu. Nice. Prosím, kámo, teďka tady hodně expeček, prosím. Já se poseru, kámo, to není možný! To není možný, kámo! Hej, ty si nemají nervy představit, jak je tohle unlucky. Z 26 level upů ani jednu ability ace. Tak já vím, že to je těžké pochopit, jakoby, jo, ale... To je prostě v píči, kámo, já bych to radši vyhrál, no, ale bohužel. Bohužel. Pojebá mě prostě unlock, nedá se nic dělat. Ach jo, ty píčo, to je prostě v píči, já už to nebudu nikdy dělat tuhle sračku vymrdanou, skurvenou. RNG mrtka vymrdaná, co je prostě o štěstí jenom. Super, že udělali druhý TFTčko, nice. Čet, já vím, že to není. Normálně, já chápu, že jakoby to nejde pochopit, jo? Jako, co se tady děje, ale... Jako z 20, kámo, já jsem měl 27 level upů, krát 3, 70 šancí to dostat, nedostal jsem to. To se nejmožní, kámo. Prostě to jako podle mě, kámo, ani jako kdybys... Nemáš ani jeden evol? No však právě, kámo, ty idiote! Nepotřebuji... Hej, tak! Čo, tady jsem jak největší válečník do píče bez evolu. To už je píče, ale to nedá to nemáš nic bez evolu, kámo. Ok, tohle je huge. Samozřejmě. Vyvinutí, mám první vyvinutí, chlapi, jedeme. To je tohle totiž na damage. To je jediný nemá ability test. PogChamp.
No prosím, já potřebuji jenom abilities, prosím, kurva, prosím, prosím. Ale teďka to mám tak hezky rozjetý, prosím, prosím, ty vole. Jeden evov nestačí, kam to hrajou na hard mod. To je v píči prostě, no. No tak já nemůžu, Lanko. No já streamu, ale. No co je? Pohlídám, pohlídám. Pohlídám, dobře. Jo, tak jo. Tak jo. Jo, jo, papa. Ty metka, to prostě nemůžu dostat! Co se to dělá? To je za mrtky, hej, co mi to doma je padá, ty kokote! Hej, mě padají takový mrtky! Hej, to není možný, to nevím, jak hovnu čet ráně. Hej, to je dobrý. Kámo, já mám level 31 a nemohli padnout ani jednu ability, ani jednu, by the way. To je prostě píči. Jako leži, tohle je takový unlock, to se ani nedokážeš jako představit, to se ani nedá vypočítat, kámo. Prostě 31 krát dostat level up. To je crazy šílenství, no. To jsou dvě karty, já to musím šetřit, až budu mít abilities, který určitě budu mít, že jo. Je to určitě padne, chlapi. Ty koko, nice! Pojď, ty pičo! Něco tady, chlapi. A hnedka dva upgrady, pojď. Pojď. Auto atak potřebuju. Kurva, nevadí. Já potřebuji auto atak, prosím, prosím, auto atak, prosím, auto atak. Nice, ty koko. Je to doma, chlapi, gol. No to je něco jinýho, sleduj to. To je ono. To je ono. To je, no, hnedka, to je něčem jiným. To je parádička. Dva evolvy najednou, kam, a můžu mít rovnou další evol. A vlastně další evol. Takže můžu mít pět evolvy najednou. Huge. Full evol. Je to ono, chlapi, dáme hard mod, první mapu. Žolopome, žolopome. To je ten divič, kamaráde. Nice, pojď, další evol. Easy. No ale ještě, kámo, ještě to není konec, jako. Je to teprve, začíná být hardcore, sleduj to. To jsou ty zmrdi. Žum, žum. Miss Fortune? Počkám si úplně na poslední sekundu, abych to využil na poslední minutu. Proto to teďka neberu na schvál, počkám si, až to bude mít to. Co je lepší, kritik nebo abilities teďka? Ne, to je první svět, ale je to hard mod. Je to hardcore jak svině, kamaráde. Kdo se přivěcí dobu zbraní a schopností? Ty pičo, škoda toho nasmrchlej. No, 30 sekund, kamaráde. Musím dělat tady prostor. No, ta rychlost je insane. 2 sekundy na Ečko, no. A je to doma, chlapi. Je to doma. No pojď. Já bych šukal, až bych koukal. Da real lzix? Jím možná týdení. Pojď má HP. 1 milion? No tak chlapi, teďka už jenom bose. Už jenom bose a je to doma. Kajtit, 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 kajtit.
Come on.